Dobrý den, ahoj. Jmenuji se Lukáš Tuma a jsem členem školské rady na základní škole v Korunovační. Rád bych vám nyní představil náš školský program pro následující volební období na Praze 7. Máme připravenou prevenci dětské stomatologii pro naše základní školy, což by znamenalo, že by za žáky docházeli odborní lektoři, dentální hygienistky a dentální hygienisté, kteří by srozumitelnou a hravou formou vysvětlovali dětem správné techniky čištění zubů. Důležitou fází každé lekce je praktický nácvik. S touto metodou jsme se seznámili ze Švýcarska, kde v 60. letech minulého století začali s touto metodou a nyní mladí Švýcaři mají o 80% menší kazivost zubů. Na Praze 7 chceme být inovativní. A tak si myslím, že by si takovýto program naše děti zasloužili. Dále chceme řešit prevenci v šikaně na našich základních školách. Myslíme si, že každá základní škola by měla mít svého školského psychologa. Dále chceme řešit, aby aspoň jedna základní škola na Praze 7 měla výuku Montessori jak na prvním, tak druhém stupni. Prosím, přijďte 23. a 24. září k volbám a volte číslo 6. Děkujeme.